Nazdar lidi, tady Hrubis, já vás vítám u dnešního videa. Dneska tady se mám nepřehlednutelný crossover Toyota CHR s hybridním motorem. Auto, který je na trhu už skoro 3 roky, ale mě se dostává do ruky teprve teď. A byl jsem hodně zvědavý, jestli jezdí tak dobře, jako vypadá. Tak to pojďme zjistit. CHR-ko je teda auto, který si rozhodně s ničím nespletete. Ten design je tak nápadný, že opravdu neexistuje auto, který by se mu být jenom trošičku podobalo. Víceméně taková ta opravdu hodně výrazná příď s velikánskýma světlama, široký blatníky, velký nasávací otvory. To auto vypadá skoro jako kdyby pod kapotou mělo 5 litr z Lexusu LC 500. Jo, samozřejmě to pokračuje napříč celým autem, vlastně je to jedna linka vedle druhý. I ten zadek, který se opravdu prudce jde dolů, má jenom maličký okýnko, kliku schovanou v zadním sloupku, takže to auto opravdu vypadá jako kupé a zakončený je vlastně velikánským spoilerem a hodně výraznou přídí. Za mě to auto vypadá strašně dobře, moc se mi líbí, líbí se mi už od té doby, co ho představili, a za nějaký ty 2,5 roku nebo 3, co se prodává to auto, nezestárlo, furt vypadá zatraceně dobře, vypadá moc jako sportovně, fakt. Za tohle to klobouk dolů a překvapuje mě, že se do toho pustila právě Toyota, která má na svědomí takový hrůzy, jako je třeba Prius. Byť tohle s Priusem sdílí mnohem víc věcí, než byste si na první pohled mysleli. Jo? Takže za vzhled za mě rozhodně palec nahoru, mám rád takhle odvážný auta a to se mi opravdu líbí. Jo? Trošičku jsem se bál, když jsem se na to auto koukal zvenku, jak to tady bude s prostorem, protože to auto za prvý je malý a za druhý je vidět, že prakticky všecko na tom autě bylo podřízeno tomu designu. Takže už jsem se věděl, jak se se svýma 190 cm sem zkrátka nevejdu, ale nemohl jsem být dál od pravdy. Už jenom když jsem nastoupil dopředu, tak jsem zjistil, že mám všude spoustu místa. Mám to místo nad hlavou, což mě překvapilo asi nejvíc, a tady mám ještě asi 10 cm. Mám tady spoustu prostoru na nohy i v ramenou, to je pro mě opravdu překvapení. Ale ještě větší překvapení pro mě bylo po nastoupení dozadu. Protože když jsem se koukal na to maličký okýnko, který je spíš jak tak velikosti asi víčka od okurek, tak jsem se bál, že zkrátka to je úplně ztracený, že se tam nevejde člověk, který má nohy nebo hlavu. Otevřel jsem ty maličký dvířka a zjistil jsem, že se tam za sebe úplně bez problémů vejdu. Což jsem vůbec nepochopil, jak je tohle vůbec možný. Že do auta velikosti bonbonu se zkrátka vlezu úplně bez problémů, dopředu i dozadu. A vzadu dokonce i přes tu šikmou přes ten šikmej zadek, který jde hodně prudce dolů, tak tam nemám vůbec problém s místem nad hlavou. To je za mě opravdu dobrý, nevím, jak to Toyota udělala, ale klobouk dolů. Na druhou stranu musím říct, že dozadu se trošičku už nastupuje, protože ty dveře samozřejmě kvůli tomu designu jsou menší. Ale stejně tam asi častěji polezou děti a ty tam budou mít místa opravdu nadbytek. Ještě se mi tam líbí, vzadu vlastně v opěrkách rukou, loketních opěrkách, je držák na pití, kam se vejde i opravdu veliký kelímek, takže za mě super. Další překvapení, zase prostornost, kufr. Má 355 litrů a vejde se do něj opravdu hodně, dobře přístupný, takže tohle auto, co se týče prostoru, za mě obrovský překvapení, nečekal jsem vůbec nic takového. Čekal jsem zkrátka, že tady budu namačkaný s hlavou opřenou o strop, koleno umačkaný od středového tunelu. Nic z toho se nestalo, opravdu tohle auto obrovský překvapení, co se týče prostoru vevnitř. Stejně tak ten interiér je velice dobrý, za prvý z něj skvěle vidím do všech stran, překvapivě dobře z něj vidím i dozadu, což mě překvapilo, ale zkrátka mám dobrý přehled o tom, co se děje kolem mě. A musím pochválit i celkový zpracování a vybraný materiály. Prakticky všechny materiály tady jsou opravdu příjemný, na palubce všechny plasty jsou měkčený, je tady potom nějaký pianový dekor, na který když zasvítí sluníčko, tak zjistíte, že jsou v něm nějaký glitry nebo něco. Prostě třpití se to, je to takový, já nevím, co si o to mám myslet, jo, zkrátka máte glitry na palubce. Vrchní část palubky je pošitá kůží, takže tam není o čem, to je prostě super. To je tak kožený volant, tady mám koženou opěrku. Opravdu moc příjemný místo. Líbí se mi i, jak jsem zabudovali ten tablet, který tady jen tak netrčí, ale je vidět, že pozvolně vystupuje z té palubní desky a vymyšlený je to opravdu, opravdu pěkně. Takže za mě fakt fajn.
Malinká výtka jenom k tomu tabletu, ten systém, který to používá, není úplně nejrychlejší, ani úplně nejlogičtější, je to zkrátka jako u většiny Japonců, ten infotainment není zrovna nejsilnější stránka. A ocenil bych, kdyby se dala hlasitost přidávat manuálně přímo na tom tabletu. Protože já mám možnost samozřejmě hlasitost přidávat tady přes multifunkci na volantu, ale ty tlačítka mají takový zvláštní tvar a chod, že za prvý ani nevím, že se to zmáčklo a dost často se mi stane, že místo toho, abych zmáčknul tlačítko nahoře, tak zmáčknu tlačítko po straně. Ten tvar je zkrátka takový zvláštní a neovládá se mi to úplně moc dobře. Jo. Co pro mě bylo taky ještě překvapení, tak je podvozek. Tohleto auto strašně dobře zatáčí. Opravdu bylo to pro mě obrovský překvapení. Nenapadá mě crossover, který by byl tak obratný v zatáčkách. Opravdu to auto se drží silnice jako klíště. Vůbec se nenaklání a pokud letíte někde na okresce, tak si můžete dovolit opravdu fakt velký tempo a spolehnout se na to, že vás to auto podrží. To mě dost překvapilo, víceméně tohle auto vychází, jak jsem řekl, z Priusu, má to tu samou techniku a má většinu času trávit ve městě, takže jsem čekal spíš nějakou žvejkačku. Místo toho ten podvozek je dost tuhej a to auto hodně podrží. Navíc i manévrovatelnost v malých rychlostech je skvělá, to auto se otočí na hodně malém kousku. Jo? Takže zatím to pro CHR vypadá dobře, ale najde se tady i pár věcí, které mi vadí. Tou první a pro mě, pro řidiče fakt důležitou, je samotné řízení. To řízení podle mě musel dělat někdo, kdo auta nenávidí. Někdo, pro koho je cesta autem jenom nutný zlom pro překonání vzdálenosti mezi bodem A a bodem B. To řízení je takový pomalý, strašně gumový, vůbec to, že v něm nemám nějaký cit nebo zpětnou vazbu, to mě až tak nepřekvapuje, to jsem ani nečekal, ale já mám pocit, že ten volant vůbec žádným způsobem není napojený na kola a vůbec nic z něj necítím. To se mi nelíbí skoro vůbec. Potom ještě zmiňoval jsem, že ten podvozek skvěle drží, že je takový sportovně tuhej, což je super, ale do města je ten podvozek až moc tuhej a docela mě štve, jak mě to celý týden natřásá. Jo? Tohle to auto asi většinu času bude trávit ve městě, už jenom kvůli tomu, že to je malej hybrid, crossover, tak je to auto zkrátka určeně do města a na tohle to je za mě ten podvozek až moc tuhej. Asi moc lidí nevyužije tu jistotu a skvělou vyváženost toho podvozku na okreskách, protože bude většinu času jezdit ve městě a tam mě docela otravuje právě, jak mě to naklepává. Jo? Ten podvozek je fakt tuhej. Ocenil bych, kdyby to bylo trošičku víc do komfortu. Navíc tomu sportování prakticky nepomáhá ani to pohonný ústroj, co tady je. Je tady víceméně taková jistota, kterou Toyota dává do všeho, ať je to Lexus, ať je to Auris, ať je to Prius. Zkrátka je to 1800 atmosféra spojená s elektromotorem. Jo? A tenhle ten motor, ještě ve spojení s CVTčkem, tak nemá absolutně žádnou chuť nějakým způsobem sportovat. Jo, víceméně pokaždý, když po něm chcete nějaký rychlejší akce, tak máte pocit, že ho trápíte, že se mu do toho prostě nechce a zase se chcete vrátit do toho původního klidného ježdění. Jo. Navíc CVTčko rozhodně není tak dobře poskládaný jako třeba u Subaru a nemá virtuálně nasimulovaný rychlosti, takže když ho sešlápnete, tak vám jenom vyletí otáčky, motor řve, jako kdybyste drželi kočku pod krkem a auto nějak tak prostě plynule zrychluje. Jo? Což by mi až tak extrémně nevadilo, ale potom nechápu to spojení vlastně s takhle schopným podvozkem, protože ten motor, ani to řízení, ani celkově ten pocit z té jízdy z toho auta neodpovídá tomu, že vy dostanete vlastně podvozek, který je takhle schopný a víceméně bych chtěl sportovat. Jo? Takže bych ocenil maličko, kdyby to bylo maličko komfortnější, to auto stejně nejradši jezdí v klidu, tam mu nejvíc vyhovuje se chovat a tady by byl lepší právě nějaký měkký podvozek, který by mě v tom městě tak nenaklepával. Bohužel. Co potom ale určitě jako patří k dobrým vlastnostem toho auta, tak za prvý tenhle ten motor je osvědčený už snad více jak 10 lety provozu v různých modelech od Toyoty a ověřil se absolutní spolehlivostí. Nejenom ten motor, ale celkově ten hybridní systém, prostě to bude jezdit na věky. To se nikdy vám nepokazí, do toho budete jenom sednete a budete jezdit. To je super. Další skvělá věc je taky spotřeba ve městě. S tímhle tím autem není problém jezdit za nějaký 3,3 litru po městě, což je opravdu super a tomu se zkrátka s žádným benzínovým ani dieselovým autem vůbec nepřiblížíte. Jo, pokud vyjedete mimo město,
budete jezdit do té 90, tak počítejte, že se stejně vejdete do 5 litrů, což je opravdu dobrý. Horší je to potom už samozřejmě na dálnicích, kde ten hybridní systém už moc nepomáhá, CVTčko taky ne, a navíc tohle auto je poměrně těžký, váží nějakých 1550 kg, takže tam počítejte, že budete jezdit za něco kolem 8 litrů. Jo, teď je třeba, že když to se šlápnu, jak mě to jenom zkrátka otravuje ten hluk. Jak jsem říkal, jo, tohle auto se prostě nejlíp cítí ve městě, maximálně v nějakých kratších vzdálenostech kolem něj. A tomu i odpovídá, že to není nějaký extra sprinter, ta stovka mu zabere asi 11 vteřin. Takže nejlepší to auto do města. Jo. Bohužel musím trošku říct, že tohle auto se mi líbilo víc, než jsem s ním ten týden strávil, protože po designové té stránce je skvělý, ale úplně mi nekoresponduje právě ten tuhej podvozek se zbytkem toho auta. Ocenil bych, kdyby to bylo hol trošičku komfortnější. Nedá se nic dělat. Bohužel, nemůže se mi líbit každý auto. Lidi, hele, tohle ode mě dneska bude všecko, já se s váma rozloučím, budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa, sledujte novinky na Autožurnálu, brzo tam bude článek, mrkněte na Instagram, budu rád, když tady dáte odběr a zatím se mějte. Zdar!